Nazdar démoni, ahoj farmáři, vítejte tady u tohohle nebojkýho videjka. Vítejte tady, je to takový moje první videjko, nějaká reakce, ale spíše to, že opravdu jsem na ty 25 chtěl počkat, až bude vidět nějaký opravdu gameplay, protože na streamech se mě furt ptáte, co na to říkám a podobně, a já jsem viděl jenom ten trailer od Giantu. Nic jiného jsem v podstatě neviděl, plus nějaký menší ukázky, nějaký úryvky, nějaký shorty a podobný. Ale chtěl jsem se právě podívat až na nějaký gameplay, kde prostě uvidí se, co a jak tam teda změnili, co bude vypadat a tak. Takže máme tady video od Synečka, který si to šel zahrát na Gamesconu. Podíváme se na to, já vám tady řeknu třeba, co se mně bude líbit, co se mně nebude líbit. A sestříhám to tady asi, aby to nemělo tady tyho nějakých 45 minut, tak to tady sestříhám a řekneme si asi jenom nějaký ty věci prostě k té hře a k těm novinkám a co jak bude vypadat, takže jdeme na to určitě. Jestli byste chtěli, abych udělal nějaký další takový videjko, tak mě nějaký něco pošlete, ať na to můžu reagovat, ať se k tomu můžu vyjádřit a budu jedině rád a my se na to podíváme, hoďte tam palec. Kdo nemáte ještě odběr, hoďte to tam a budeme se určitě těšit třeba i na nějakých streamech a videích. Hnedka jako první, tak tady jsme ve Valtře. Si můžeme rovnit. Tak, hnedka první věc, co mě teda zaujala, tak jde vidět, jak je tady taková ta mlha, taková ta mlhovina. Kdo na nás koukáte, můžete si všimnout, že ve 22 to máme na mapě Kandelin. Ptali jste se, jestli je na to nějaký mod nebo něco takového, a ne, je to přímo v mapě. Tak koukám, že to převzali teda, takhle asi od nějakých tvůrců, co to udělali. Takže za mě tohle 100 plus, vypadá to hezky, nevím prostě, jak to bude třeba náročný pro nějaký počítače, nějaký slabší počítače, ale mě se třeba můžete, jak chodíte na streamy, tak víte, že mě se tohle 100 strašně líbí, takže to doufám, že to budou mít třeba všechny mapy a za mě teda jediný plus tohle. Moc pěkně vidět jako na první pohled i ty materiály, jak nám tam fungujou. A od té karoserie, toho traktoru, jak se nám tady odráží všechno. Jako vypadá to neskutečně. To teda do toho ty stíny, všechno, tyjo. Tak to by mě... Wow. Můžeme se zpátky podat i do first personu. Teďka by mě teda zajímalo, jak to tady překlikává, teda jak jde vidět to jeho hraní tady a to hraní ve hře. Docela jako rozdíl mě to přijde, jo, tady je to takový mléčný, tam je to takový do oranžová, takový jako při západu sluníčka. Předpokládám, že to je asi jakože, že asi ze stejné chvíle. První věc, možná škoda, že na těch zrcátkách není moc vidět, že by se nám to nějak jako úplně posunulo. Samozřejmě tam spousta věcí, která se vylepšila, ale nejsou to zrovna úplně jako ty zrcátka například, no. Tam ten odraz je tak nějak pořád stejný, jak to bylo ve 22. A hodilo by se tam určitě, kdyby bylo jako rozšířený FOVčko těch hrcátek, ale jinak musím teda uznat, že moc pěkně vypadají ty displeje, co máme na T-Valtře. My tady krásně vidíme znázornění třeba jízdy dopředu. No další věc třeba, teda co vidím, tak koukám, že ty traktory se houpou pořád stejně jako předtím, takže s tou takovou jakože, jo, tady to můžete vidět, prostě ten traktor, jak tam skáče. Takže s tou fyzikou prostě v tom terénu neudělali v podstatě nic. No. Z videí. A já si skočím rovnou do nějakého dalšího stroje, co tady máme. Protože ano, dalšího tady máme Fenda s čelním nakladačem, se kterým si můžeme naložit sazeničky, které tady máme na rýži. Tak doufám, že se mi podaří to nějak ovládat v rámci... Jo, dobrý. Kdyby se mi to podařilo ovládat vůbec taková kontroverzní věc, rýže, tak uvidíme, jak to bude fungovat, protože... Zatím to tady, že nemá fakt vůbec žádný kladný ohlasy, tak uvidíme. Tak snad se mi to podaří a tadyhle tu sazeničku, co tu máme, tak si můžeme normálně naložit. Ta nám tady mimochodem ano roste ve skleníku, který tady máme hnedka vedle, což je taky jedna z novinek Farming Simulator 25, protože samozřejmě máme tadyhle novou plodinu rýži a na to si můžeme takhle pěstovat ty sazeničky rýže. Pokud si to správně pamatuju, tak když jsme se s nima nechtěli pěstovat, tak je můžeme i normálně nakoupit v obchodě, takže to je. No, co se týká tohohle z toho, já osobně bych teda radši viděl jiný plodiny, jako je třeba mák, jako je třeba hrách, který by se dal sekat jak na zeleno, tak i normálně prostě kombajnem, že jo, na hrách. Takže já bych tam teda radši viděl jiný plodiny,
mohly by tam být i další, ale zase pěkný je teda třeba v tom skleníku, že si to můžete vypěstovat, takže jako proč ne, ale já bych osobně tam radši viděl teda jiný podiny, no, ale to je samozřejmě máme to takhle, tak uvidíme. A jako další taky můžeme vidět, ano, rýžové pole, které tady funguje tím způsobem, že musíme vyznačit určitou oblast a potom ji zatopit a napustit tadyhle s tím čerpadlem, takže v tom je to takový jako hodně. Teďka by mě ještě docela zajímalo, jestli tím čerpadlem, když se to napustí, jestli tam třeba musíte vozit vodu cisternou, to by bylo docela fajn, ale jestli tam jenom přijdete, kliknete Airco, ono se to napustí, tak to bude takový trošku nuda. Je speciální, ale když bychom tady přijeli, tak ano, máme tadyhle k vidění Isekiho, což je speciální tady sázečka na právě tu zmiňovanou rýži. A já teda si zkusím pokusit, já se s tím pokusím rovnou pracovat. Tak počka, takže bychom, jo, můžeme si to snížit. Tak a rovnou to můžeme zapnout. Já si vždycky chvilku peru si ovládání, protože taky fakt nejsem říká dobrý, ale už to vidíme v akci. Tak, hezky. Krásně můžeme i vidět tu animaci toho, kde se nám tam postupně bere jednotlivá sazenice po sazenici, protože tam máme naskládaný právě ty sazeničky, co například můžeme v tom skleníku vypěstovat. A vypadá to moc hezky, to teda. To musím teda souhlasit, že to vypadá pěkně, že to prostě fakt jako postupně to klesá dolů, to si můžete všimnout, že to prostě postupně klesá dolů, že vám nezmizí třeba celá ta třeba bedinka nebo něco takového, že to vypadá celá dobře, no. Do toho tady samozřejmě animace na té vodě, jak nám to vypadá. Jak se krásně formuje ta voda podle toho. Tak to hodně hezky, tyjo. A musím říct, že i když se pojďme na toho charaktera, tak ten šel taky docela, ten se taky docela posunul kupředu, hlavně třeba to oblečení a tak. Takže takhle nám tady, ano, funguje sázení rýže. No a když ji potom vypěstujeme, tak ji můžeme sklízet tímhle s tím speciálním sklízečem, který tady máme, a taky od Isekiho. Tak to schválně taky můžeme zkusit. Tak já ho rovnou zapnu. Snížíme si lištu. Tak, no respektive možná nechám chvilku zvedlou, protože ona je to samozřejmě trošku ve svahu, vzhledem k tomu, že to je normálně napuštěné vodou, teď tam teda ta voda není, protože ta je absorbována potom v průběhu růstu, tak tady ale máme, ano, potom samozřejmě, počká, to ještě snížím takhle, tak tady máme trošku svah, ale dobrý, tak zapnucováme a sklízíme, takže tam musíme tak jako opatrně vyjet, ale v pohodě, tak jedeme. Tak, trošku škoda, že nám to tam malinko jako poskakuje, respektive, že nám to tam jako, že nám není úplně plynulá ta animace, že je vždycky vidět jakoby takový ten hrubý přechod z té animace sklizně a z toho, kdy to tam je staticky na poli, kdy nám to tam roste. Ale jako, chápu, že udělat to úplně plynulý by nebylo úplně asi jednoduchý. Tak, máme tady přistavenou už vlečku, takže si to do ní můžeme rovnou vyložit. Tak, počkat, já to tady akorát zkusím, jo, takhle. Otevřem rouru. Budu muset asi trošku ještě podsouvnout a takhle se pootočit, abych to tady mohl rovnou vysypat. Tak, snad se tady úplně nepřevrátím. Tak, ještě kousek. Tak, a už to sypeme. Takže takhle tady máme tu rýži. Bohužel tady v tom pre... No... to sázení, nebo setí spíš sázení těch sazenic, ty rýže vypadá fakt pěkně, ale tady ta sklizeň prostě tím kombajnem, to už teda zrovna... tak moc pěkný teda není, nepřijde mě to teda už jenom ten věz, že jak to musíte tam najet na to, nevím, no. Takže páni, co tu máme dalšího? Další tu máme hodně zajímavou věc, protože to jsou ty AI worksy, respektive tak tady máme, ano, tu GPS asistenci, kde prostě, když jedeme nějakým kombajnem nebo jakýmkoliv strojem, tak můžeme tu GPS asistenci mít takhle zapnutou a bude nám to prostě držet krásně limit. Jasně, jo, takže v základu budeme mít GPSku, jako je mod, normálně teďka ve 22, takže očividně to vypadá, že já už se to budu muset naučit taky, asi ty, jo. Tím si takhle aktivuju normálně tu linii, že jsem takhle zezelená a... Teďka, jo počkej, normálně můžu vystoupit, co jsem to kecal, můžu tady vystoupit i v tom prvu, ono to akorát X a Y, no tak v pohodě, já se na to můžem podívat i takhle z detailu, no tak v pohodě, tak se potom ještě projdem trošičku víc, dobrý, tak já tady naskočím, můžeme tedy si pustit do toho, dáme si takhle, se nám samo, připomínám, že se nám samo takhle vygenerovala ta trasa, ty GPSky, takže to nemusíme vůbec nějak se s tím nastavovat, nebo tak. Ještě docela teda bych ještě potřeboval, aby třeba byly slyšet nějaký zvuky traktorů nebo těch kombajnů, protože si myslím, že na tom by Giant mohl mnohem líp zapracovat, aby to bylo fakt trošku reálnější.
Takže škoda, že tam nejdou slyšet zvuky, no, takže budeme ještě čekat třeba tady na to, no. Uvidíme. A pak se k tomu vrátit, to už je na nás potom. Všechno. Takže těším se na to, až se to budeme moct tyjo, potom v listopadu zahrát, to teda. Tak já tady znova ještě... No, tak co se týká asi těch detailů, tak si myslím, že to je v podstatě stejný jako ve 22kách teda. Pak teda, když jako jel s tím vlekem, nevím, přijde mně, že to nějak divně hopsá na tom poli. Nevím, jestli to připadá jenom vám, nebo jenom mně, ale já nevím, na tom poli, nějak divně to hopsá, nějak se mně to nelíbí, uvidíme. Tak, každopádně, jako další, co máme, tak ano, další nová plodina, kterou je špenát. A na tom tady máme speciální nový sklízeč, tak s tím si musíme zkusit taky pracovat. Já se rovnou podívám schválně do interiéru, jak nám to tady vypadá zase, ano, pěkně. Tady zase ty displeje, ta kamera nahoře asi nefunguje, co? To je staticky, to je škoda, to by se hodilo, ale to je detail, každopádně. Tak, no, klasika, nová podina špenát, je to v podstatě na fázi, že jo, nějaký řepy a brambor a podobný, prostě nějaký jakoby v úvozovkách vyhorávač. Bude to spíš, že jo, osekávat i natě. Nevím, jako rejže a špenát, myslím si, že by byla kupa jiných plodin, jako by je takových lepší, no. Ale, hele, uvidíme, jak se na to podívat. Bychom se asi mohli dát do práce, samozřejmě i tady můžeme použít zase tu GPSku. Tak počkej, já se akorát zase vzpomenu na to ovládání, jak jo. Zapneme, super, snížíme, tak a jdeme na to. Ten sklízeč vypadá jako hodně zajímavě. Musím se přiznat, že v reálu jsem tadyhle ten stroj nikdy ani neviděl, takže jako určitě potom zajímavý vidět ve Farming Simulatoru v práci i takovouhle techniku, kterou úplně tak běžně třeba nevidíte. Tak já schválně zkusím, počkej, můžeme tady dát AI Worker, to zatím ne. Schválně zkusíme, jestli můžu, ne, jo, můžu tady dát taky. Tak, aktivovat a krása. Zase nám to drží pomocí GPSky právě tu linii, takže super. Takže takhle krásně, jako na ty sklízení, takhle to je super. Samozřejmě ta možnost, můžete to pořád sklízet i úplně bez téhle asistence, bez toho držení jako GPSkou, ale je fajn, že máte tuhle tu možnost, protože jako hodí se to, ono je to hlavně i realistický, protože i v reálném životě, v reálném zemědělství prostě máte téhle asistence a GPSku, takže proč to nemít i ve hře, když to je v reálu, že jo? A dojedeme si k té vlečce schválně, ať se to tam můžeme rovnou vyložit a ukážeme si i to vykládání špenátu. A já jsem hodně zvědavý, co potom ze špenátu budeme všechno dělat jako za nějaké výrobky, protože věřím, že to bude i na výrobny navázané určitě. Tak. Dobré, jsme tady a předpokládám, že budu moct teďka... Jo, move bunker up, já můžu dát normálně takhle. Tak, teď se nám to celé zvedne. A můžu to tady krásně rovnou vyložit. Tak, už se nám to chytlo a vykládá se nám to tady hezky do té vlečky. Takže super. OK, to vypadá hodně hezky. Tak to snad ne, ty vole. To snad ne. Ach jo, od začátku 22, co je, tak vykládání řepy a brambor, tak z toho padají vždycky tokovýhle ježci. Prostě v 19kách to vypadalo tak krásně a v 22kách prostě padají takové chuchvalce ježků a... Oni to dají i do 25, prostě s tím nic neudělají. Tohle to bylo snad asi jako fakt, jako, že strašně bijící do očí na těch 22kách, to mě vždycky jako docela triggerovalo. Takže, no, tak tohle to mě zrovna jako moc docela, nevím, že mrzí, ale tady na tom to s tím mohli prostě něco udělat. Přitom v 19kách to vypadalo úplně v pohodě. Nachlazení na všechno, tak a můžeme se vrhnout na kultivaci pořádně. Tak co? A jdeme na to. Tak hezky. Zatím, co jsem si třeba i všimnul, tak prostě za těma strojema prostě nejsou žádný prostě koleje, nějaký prostě vyjetý koleje. Věřím tomu, že za takovým pásovým traktorem prostě, když potáhne takovouhle mašinu, tak prostě tam bude vidět nějaká čára od těch pásů. Jo, nebo traktor, když tam bude, tak prostě od těch kol. Jo, takže... Nevím, říkali tady nějakou deformaci terénu, ale jako nic tady jako v podstatě nevidím. A rovnou s takovouhle technikou bude hodně zajímavý pracovat, hlavně v kombinaci právě s tou GPSkou, protože když se tady zase přepneme na ten lane assist a zapnu to,
tak ono jako třeba na nějakou tu menší techniku základnější, to není úplně tak nutný mít, ale vemte si, když to budete mít prostě na takovouhle pořádnou techniku na ty obrovský pole. Krásně, zasíváme rovnou takhle pomocí ty GPSky. Tady si teďka všimněte, že za tím traktorem jdou vidět, jak jsou vyjetý nějaký kole. Jo? A v té hře, co hraje on, jo? Tady to je asi nějaká ukázka prostě od nich a tam to je prostě, co hraje on. Jo? Takže v ukázce od nich jde vidět, jak to je prostě hezky vymačkaný, ale jak to hraje on, tak tam není nic vidět. Takže jako... Docela fajn, ale každopádně teďka, zvědavý, jo, pozor, ještě, než se dostane zvědavý, jak to bude trošku fungovat, k deformaci terénu. Jako opravdu mě překvapilo, že v té hře, co on hraje, tak za tím traktorem prostě nejsou vidět, ani za tím kombajnem nebyly vidět prostě nějaký větý trošku kole nebo něco takového, ale v té ukázce od nich, co on to tam vždycky prostříhává, tak tam to je. Tak to jsem teda zvědavý, jak to bude. No a dostáváme se k poslední věci, která je asi úplně jako nejzásadnější, na kterou jste se těšili asi úplně nejvíc, a to je ano, to je tadyhle deformace terénu, kterou tady konečně uvidíme poprvé v akci. A můžete vidět, jak se nám to tady krásně zaboří. A dokonce na to má vliv opravdu i ta váha. Vidíte, jak je teďka zabořená ta zadní náprava tady. Ale když si tadyhle odpojíme... Tak to mě teda teďka řekněte, proč to není třeba vidět za kombajnem, anebo za tím traktorem, jak tam předtím sel. Tu sázečku, tak se nám to neboří ani náhodou tolik. Má na to prostě byly všechny možné podmínky, vlhkost, půdy, nebo třeba i váha a tak dále, takže je to jako... Já se jdu schválně podívat na tu část, kde tam byl ten kombajn, jo. Si pustí do toho, dáme si takhle, připomínám, že se nám samo takhle vygenerovala ta trasa. Ty GPSky, takže to nemusíme vůbec nějak se s tím nastavovat nebo tak, prostě nám to tady samo naskočilo, dám teda to Bčko a tím se nám to takhle zarovná. A já prostě jenom mačkám plyn, jo, nebo můžu prostě zabrzdit a nemusím vůbec zatáčet nic takového, normálně nám to takhle prostě funguje. Takže to je docela super a funguje to takhle moc hezky, jo. A samozřejmě, když si dojedeme potom na konec pole, tak se tam musíme manuálně otočit, takže můžeme potom projet třeba jakýkoliv z těch průjezdů chceme, třeba tam jeden vynechat a pak se k tomu vrátit, to už je na nás potom. No a potom tam taky máme, teďka vidíte, že je to přepíná režim Steering Assist, a když to přepneme potom na jiný režim, jde, tak tam máme režim jako vyloženě zaměstnancí. Tady jde vidět, že prostě třeba ten kombajn vůbec nedělá žádný prostě nějakou deformaci terénu a podobně. To by mě zajímalo teda, jak to nakonec jako mají udělaný, že traktor, který seje, tak to nedělá, kombajn taky ne, ale pak tam jedete s nějakým kultivátorem a ten to dělá. Vidíte, jak se nám to tady krásně zaboří a dokonce na to má vliv opravdu i ta váha. Vidíte, jak je teďka zabořená ta zadní náprava tady, ale když si tadyhle odpojíme tu sázečku, tak se nám to neboří ani náhodou tolik. Má na to prostě vliv všechny možné podmínky, vlhkost, půdy nebo třeba i váha a tak dále, takže je to jako docela něco. A krásně se nám to tadyhle deformuje takhle. A když se tady opravdu takhle jako různě projedu, tak se nám to takhle deformuje, jak bychom asi očekávali, že to bude fungovat. Takže super. Asi by tohle třeba bylo dobrý. Tohle by bylo třeba dobrý, kdyby bylo třeba prostě, kdyby pršelo, nebo bylo po dešti. Že by se třeba takhle to fakt to pole, samozřejmě že by se to takhle deformovalo. Jo, ale když by to asi třeba bylo... Třeba jako celý den sucho, tak by to bylo asi trošku blbost, no. Koukám, že na drti to naštěstí nedělá, takže aspoň, že na tohle to mysleli, no. Zrovna bahno, jak jsem říkal, jestli to je jako zrovna vlhká ta půda, a nebo jestli tam je třeba nějaký štěrk a tak dále, tak se to bude vždycky chovat jinak. Zároveň tak tady máme vidět i na těch kolech, že nám zůstává trošku bahno. Samozřejmě, když potom projedeme víc bahnem nebo bude víc vlhko, tak nám tam zůstane toho bahna na těch pneumatikách víc. A potom zase, když pojedeme třeba po suchý cestě nějaký nebo po silnici, tak nám to postupně zase opadá. Takže všechno na tohle to má vliv a jako super to tady konečně takhle vidět. Takže jako wow. Já zkusím ještě tu sázečku schválně, co tady máme připojit, a zkusím s tím pracovat, jestli tam bude i nějakým způsobem víc vidět tadyhle deformace toho terénu. Tak to schválně připojíme. Tak. Super. A ještě zkusíme, snížím, tak a zapnu a jdeme na to. Tak a samozřejmě vidíte, že když tam máme někde vyjeté koleje od traktoru a potom to přejedeme takhle
nějakou sázečkou nebo něčím, tak se nám to vyresetuje ten stav těch polí. To znamená, že pak už tam tyhle ty větý kole nemáme, ale to je asi jako logický. To by, ono by to tam ani jak nedosáhlo, takže možná i lepší, že se to rest... No, jako nevypadá tohle co špatně. Jo, za mě tohle je určitě krok dopředu, akorát teda nevím, proč to třeba nebylo za tím kombajnem, protože ten je extrémně těžký a za ním asi ty kole jdou v podstatě vidět minimálně aspoň trošku asi jako po každý. Takže jako jo, tohle to nevypadá špatně, akorát nevím teda, proč tam v tom videu, když on to ukazoval, tak ty kole tam nebyly a v tom videu, co měli asi oni, tak tam to vidět bylo teda, no. Tak schválně. Hele, nejpodstatnější otázka, která se všem nabízí určitě, jak budou reagovat AIčka na nás. Jo, autobus tady stočí, schválně, počkej, co se stane, když zastaví? Počkej, on mě chce předjet? Počkej, zjistíme. Já tady odstavím takhle. On dal blinker totiž. OK. Normálně mě předjel ten autobus. Tak tohle to klobouk dolů teda. Tohle to klobouk. Hovno. No tak teda, tak to čumím teda. Teď si myslím, že Gian se trošku jí překonal. Takže to vypadá, že je konec na narážení do nás. Akorát jsem trošku zvědavý, co ten autobus udělá, když ještě naproti pojede auto teda. To doufám, že do sebe nenarazej, nerozletěj se na všechny kousky a tak teda. A jinak teda tohle je docela dobrý, no. Farmu, já zkusím zajet se na farmu. A tohle je určitě budova, kterou se možná pamatujete z nějakých videí, co jsem předtím dělal, kde budeme moc prodávat různé ty naše produkty. Já se skvěle zkusím podívat, jestli tam nemůže mít, ale hádám, že spíš asi ne. Počkej, nebo jo? Aha, to bylo jenom X-ko, jakože vstoupit do stroje, tak hádám, že asi ne. Že bychom tady mohli, můžeme tam nakouknout možná tak. Ale tam potom budeme moct, ano, prodávat veškerou zeleninu, co budeme pěstovat a nemusíme to potom vozit do nějakého cizího obchodu nebo supermarketu, ale prostě to můžeme prodávat tady u sebe na farmě a mít tady takovýhle farmářský obchod, což je jako fajn věc. Je to podobná věc, co byla třeba v Bergmanu předtím, to cením, že tady dali taky, protože... To je docela dobrá myšlenka tohle z toho, akorát doufám, že tam ne, že to nebude třeba, nebo bylo by fajn, kdyby to nefungovalo, že tam prodáte úplně všechno hned prostě tenhle ten moment, ale že tam prostě navozíte prostě třeba nějakou tu zeleninu, co si vypěstujete třeba v těch sklenících, vy si tam navozíte prostě do skladu a postupně vám to z toho skladu bude ubývat a budete to jakoby prodávat a bude to jakoby třeba vypadat, jak když si k vám to prostě ty lidi budou chodit kupovat, ale ne, že tam prodáte všechno teda, tak uvidíme, jak to bude ještě fungovat, ale za to, za mě by bylo lepší, kdyby se to prostě prodávalo postupně, vy byste si tam ty sklady jakoby doplňovali, tak si myslím, že by to bylo takový docela možná dobrý, no uvidíme, jak oni to mají vymyšlený, takže já jenom doufám, že to nebude, že to tam prostě navezete a prodáte tam celý kamion hned najednou, tak uvidíme. Na to vyzkoušení. A počkej, já zkusíme tady dolů. Ale cesta vypadá docela zajímavě. Tak se tady aspoň podíváme. Jo, to je možná ta cesta, kdy jsme jeli tou Valtrou. Je to možné. Je to možné. Ale aspoň se tady ještě na ten kousek podíváme. Tak. Se mi líbí, že jsou tady takovýhle cestičky na té mapě a moc se těším potom. Za první, jak bude vypadat Želonka, evropská mapa, protože ta potom má být taky ve Farming Simulatoru 25, jak máme ve zvyku, že ze staršího Farming Simulatoru nám máme vždycky tam přidaný do nového Farming Simulatoru potom ten díl. A potom další věc taky, jak bude vypadat samozřejmě ta asijská mapa, protože ta bude, věřím, taky zajímavá, ale na to se musíme určitě... No, abychom to shrnuli. Prostě koukám, že s tou fyzikou těch traktorů toho moc neudělali, protože to skáče furt stejně divně, jako ve 22-tkách. Deformace terénu, za mě trošku divný, na jednom stroji to jde vidět, na těžkým obrovským kombajnu to vidět není, nevím, asi zrovna tam na tom poli bylo strašný sucho a tam na tom poli bylo zrovna asi po dešti, nevím, za mě je to teda divný. Plus teda je tam ta rejže, dobrý, že se to dá vypěstovat ve skleníku, to sázení vypadá docela pěkně, ta sklizeň už mě teda zrovna moc dvakrát nenadchla, co jsme tam pak měli dál na té farmě, ta prodejna té zeleniny, proč ne, nevím no. Je to takový zvláštní, jsem zvědavý na zvuky těch strojů, graficky je to o něco zase lepší než 22, uvidíme, jak to bude prostě vypadat, když si to tady pustíte prostě někde ve 2K na nejvyšší detaily, uvidíme, jestli to bude třeba ještě lepší a nevím, no, jsem z toho takový trošku takový nesvůj, takový
takový smíšený pocity mám, jo. Je tady ta GPSka a vypadá, že je to fakt takový jakože jednoduchý, že se vám to nastaví úplně samo. Takže když tam pojedete s dvouma kombajnama, který prostě ty kombajny budou mít stejnou lištu, tak nebudete muset ani nic moc nastavovat, takže to bych mohl pochopit i já, takový blbec. A mohl bych to třeba taky používat, kdybych se to konečně naučil. To chování prostě, já nevím, mě nejvíc asi mě překvapilo, že tady u toho sklízení, nebo u toho sypání tady toho, toho špenátu, jo, to sklízení toho špenátu, prostě tam padají furt ježci. Ok, to vypadá hodně hezky. Celý dvacítky to tady prostě prostě neopravili a oni to dají i do 25. Jo, tady je prostě zajímavý, že po páse vám to jede prostě v kuse a prostě padají vám tam chuchvalce, jo, prostě ježci, no. Takže já nevím, no. Něco dobrý, ta deformace terénu nevypadá špatně, uvidíme, jak to bude fungovat, bylo to tam takový zvláštní, ale jako proč ne. Mapu asi komentovat nebudu, protože to asi není nic jakoby oficiálního, není to asi úplně hotový, takže to ani komentovat nemusíme, nemáme to projdutý nic, takže uvidíme, no. Pokud chcete, abych udělal zase nějaký videjko, nebo abych odpověděl, nebo udělal nějakou reakci na nějakýho videjko, tak mě to určitě pošlete. Já zkusím se teda na to podívat, okomentovat, viděl jsem nějakou fotku s tornádem, můžeme se ještě na to podívat. Nevím, jestli to třeba vám to zahodí i traktor nebo něco, nevím, jsem na to docela zvědavý, takže určitě se mějte, hoďte tam lajčisko, hoďte tam odběr, budu moc rád a uvidíme se na dalším streamu a zase někdy, čau.